Děkujeme moc. Tak to byly skladby, které hrával Artišov v malé sestavě. My jsme se vám je snažili co nejvěrněji reprodukovat. Možná někteří z vás už tady ty skladby slyšeli právě v reprodukované podobě, když jste přicházeli. Takže doufám, že se nám povedlo alespoň trochu se přiblížit tomu pojetí. A teď už uslyšíte zase v plné naší sestavě skladby, které hrával Artišov ve větší sestavě, to znamená Big Bandu. A jednou takovou skladbou je skladba, která se velice často hrává, ta má název St. James Infirmary. Takže St. James Infirmary. Strašně těžko se to vyslovuje, takže někteří to raději říkají česky Blues nemocnice svatého Jakuba. No, to není moc lepší, ale přece jenom. A představím hnedka další členy naší kapely, protože já jsem ještě s tím představováním pořádně nezačala. Takže toto je skladba, kterou je proslulý náš trombonista Dani Bojko. Thank you.